Ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska budu 24 hodin slepej. Mám něco na uči, mám slepeckou hůl, takže 24 hodin slepej. Na celý den si teda vyzkouším, jaké by to bylo, kdybych vůbec nic neviděl. Pokusím se vcítit do lidí, kteří s tímto handicapem musí žít, ale přesto dokáží být šťastní a začlení se do normálního života, za což mají můj respekt a my bychom si naopak měli více vážit toho, že jsme opravdu zdraví. Zároveň mě sledujte také na mém Instagramu Práža Originál i se zapnutým upozorněním jak na příspěvky, tak na stories a já některým z vás vrátím follow zpátky nebo okomentuju nějakou fotku. Odběr se zvonečkem určitě dejte i na můj YouTube, aby vám neuteklo už žádný nový video, protože budou vycházet každou neděli pravidelně v 10 ráno. Tak to bude divný, kámo. Každopádně, první věc, co udělám, nahraju story poslepu. No počkej, ono mě to teďka neodemkne, ne? Jestli to máš na obliče, tak asi ne. Já bych ti napomohl, ale já jsem nevěděl. Kámo, to je hrozný. Já si nezvládnu udělat ani nic story. O, klik, kliknout. Jsem tam? Ne. Že to trošku žalbu. Ne. Tady je někde hrana. Jo. Hej, kámo, to je úplně hemat, musíš jít úplně podle hematu. Tady jo, někde. Dolů? Zkus. Jo, jsi tam, kámo. Teďka natáčím story, jo. Točím teďka? Točíš. Točím, dobrý. Hele, ahoj, jsem v Mikulově a dneska nevidím. Takže ten, kdo mě vidí, tak je to jenom optický klam, protože mě nevidí. Výborný. Máme jsme udělat první storku poslep. Hele, Viktore, dávám ti můj mobil. Někde mám batoh, ne? Kousek doleva. Ale kde mám teďka? Doprava. Tady? Dopředu. Ještě dopředu. Ano. Doleva. Dopředu. Doleva. Doleva. Doleva trošku. Jo, tam jsem měl doprava trošku. Jo, to je on. Kámo, to je hustý, je kupé. Co to spadlo? Něco mi spadlo na nohu. To byl ten rajet tvůj. Aha. Takže já mám otevřený batoh, okej. Takže vzal jsem si batoh, nahrál jsem svůj první Instastory a jsme teda v Mikulově. A kam teďka vyrážíme, tak je někde tam. Svatý kopeček. Svatý kopeček v Mikulově. Jdem se podívat, nebo respektive vy se jdete podívat a já budu koukat, jak to nevidím. No. Tak jdem. Bra. Jdeš úplně do prdele, doprava. Doprava? Doprava. Doprava, hodně doprava, ty jsi čel úplně mimo. Kámo, hej, já kdybych tohle měl, tak já třeba z baráku do obchodu jdu podle mě třeba 6 hodin. Tak kámo, ty určitě, já ti říkám, jdi doprava, ty jdeš doleva. Jdi do obchodu, ani nedošel, no já se to je kev, jdeš doprava, úplně doprava. Říkáš, já bych jdu do keře, vole. Já ti říkám, jdeš doprava, ne do keře. Tyba, ten keř je nějaký velký, ne? Je to velký keř. Jdu dobře? Jo, jdeš dobře. Dobře, a tady je, vole, obrubník. Nevíš rovně, vole. Tady je malá ta, tady je malý prostůrek. No, to je skvělý, že jde malým prostůrkem, když nic nevidím, vole. To je malý bombat. Já to nemůžu, ty jsi vybral, že začnem tady. Jo, a děkujeme Albiho mamce, že nám dala tuhle věc na spaní. Zachránila. Albiho mamka je hodná. Dejte jí like. Ježiši Kriste, co to bylo? Rýna, já ti říkám doprava. Kámo, ty jsi mě nasměroval dosti, jo. Ne, ty jdeš furt doleva, kámo. Já nevím, co ti jebe. Kámo, to je hrozný. Kámo, běž teď trošku víc doleva, jsi úplně obrvný. Kámo, co je tady? No to je právě ten, to už je konec. Takže běž doleva víc trošku. Akorát nechoď zase pořád doleva, ty levičáku. Jdeš furt doleva, úplně neuvěřitelně. Kámo, to je docela kopec, ty, to se nedá. Jsem uprostřed nebo ne? Jsi úplně zase nalevo, jsi zase u obrubníku. To není možný, hej, co pro šur. Hej, víš co? Kde jsi? Tady? Jsi tam? Ano. No, hele. Jedna věc, jo. Prostě některý lidi to mají tak, že úplně jedeš, jako v autě, ne? Když máš auto prostě, víš, jak to myslím. Takže prostě ty jedeš a zatáčí ti to úplně doleva. No a já to mám při chůzi. No, to je fajn. Hodně doprava, bacha, vlevo je ten svah, tam musíš jít hodně doprava nebo spadneš. Ještě doprava, jo. Hej kámo, nalevo by spadlo hned jako. Ještě doprava, hodně doprava kámo, nechci spadnout. Zatáčí, co zatáčíme.
No zatáčíme takhle, to je vole kopeček, co jsi myslel? Není dálnice. No tady rovně. To jsou takový, no to už jsme skoro, jakože už jdeme nahoru, tak to jsou ty bílý kameny, musíš jít ještě rovně. Tady máš schod, teďka jdeme na schody. Přesně. Tak. A dopředu. Jsem tady. Dobili jsme svatý kopeček, i slepý. Co na to říkáš? Jeden z nejlepších výhledů, který jsem mě zažil. Ne, kámo, víš co, ale víš, co mě mrzí? Já jsem tady poprvý a jsem tady slepý. Úplně poprvý? Jsou, úplně poprvý, jako v Mikulově už jsem byl několikrát, že jo, tak vy tady bydlíte. Takže jsem tady byl několikrát, ale tady mě několikrát mi jakože víc lidí sliboval, že mě sem veme. A jsem tady poprvý a nic nevidím. A jsem tady s tebou, který jsi mi to jako jediný nesliboval. Aspoň vy lidi můžete napsat do komentářů, jaký to je výhled. Jste spokojený? Hele, víš co je ještě super? Hej, počkej, zabrňal mi penis, nebyl tvůj mobil. Ukaži, rozklikávám okay. To. Fanoušek ti píše, no. Že bys si mě pozdravit, bydlím v Mikulově, by the way, seš borec. A opravil se šel, tak je asi, takhle. Že ho chceš navštívit. Okej, tak ukáž, za toho borce mu nahraju tu hlasovku. Tady? No, zkus. Jo. Nahrávám to? Nahráváš. Okej. Hele, za toho borce, to s tebou první řeji souhlasím. Ale ne, hele, jsem teďka teda v Mikulově, ale nic nevidím, takže pošli mi adresu tady normálně do Instagramu a Mikulov je malej, takže my se za tebou stavíme tě na chvíli pozdravit, jo? Hoď mi adresu a my jsme tam za třeba, no, za dlouho asi. Okej. Okay. Hele jo, stavíme se tam, víš co, můžeme se tam stavit na chvilku, pozdravíme a popudeme zase dál. Takže, máme po jídle, teďka jsme teda už u baráku fanouška, který mi psal. Podej mi prosím telefon. Jo, nahráváš. Nahrávám? OK. Hele, čus kámo, akorát stojíme někde okolo tvýho baráku, tak můžeš se jít na chvilku dolů, jo? Pojď po schodech dolů a my tady někde okolo už jsme. Už? Mhm, je tady mladý pán. Čau šefe, kde jsi? Doplatno. Hele, nevidím tě. Ale... Nevěděl jsem, že dojdeš. Jsi nevěřil, ale já jsem tady. Můj pojď, musí být borec, víš jak. Je důležitý, základ je být borec. Pražuje napravo víc. Tady? Tady? Jo, víš. Hele, dobrý, tak jsem tě rád viděl a vás zase někdy, kámo. Čau. Takže my vyrážíme teďka kam? Já jdu zpátky do Brna, tam na mě bude čekat Kája, Albi nebo někdo takovej. Nějaký buzík stojí před dveřma, myslím, že to bude pražík. Ale není hluchej, jenom slepej. Čus, Pražo, ej, kolik vozů prstů? Sorry. Nevíš, co? Ještě jednou? Kolik vozů prstů? Jsi kretén, ty. Hele, Počkej, už chci dovnitř, ty vole, jsem celý. Ne, hele, dobrý, já si jenom obuju a balíme do centra. Kam jedem zase, proč no, chceš? No, to je jedno. Prostě se o toho, čem můžu zatím mít, já se zatím obuju. Mám tam rok? Ne, bacha, tam je koš na mě. Tak? Hej kámo, to je hrozně nepříjemný, jak chodí ty lidi, já jsem tam ve stresu. Kanál. Jsem se ale jak svině, ty jo. Jsi žene ten brácho. A teď bude eskalátor na vrch, jo? No, jasně. Jedu? Jo, jedeš. Jedeme? Jedeš. Tak? Bo to nepřijde, že jedeš, vole. A jo, na prahe, na prahe. Ty
vole, to neplác. Kde jsi? Kámo. Tak to ty jsi za mnou? Jo, vole. Ty jsi č... Tam šli... Tam šli lidi, nevíš co, já ty úplně pak tě pátral. Do... Tady prdel, vole. Pojďme, pojďme. Ach jo. Prážu, kámo, stavej. Zase tady někde umíli vypadat. Stavej, pojď, kámo, já celou dobu, co, no. Pojď, pojď, Prážu. Překvápko pro... Ježiši Kriste. Za mým hlasem, pojď, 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 pojď. Kámo, tak mi aspoň řekni, že si jdu dobře. Jo, stojíš skvěle. Teďka... Stojím skvěle. Teďka ještě tak třeba krok dopředu. A před tebou. Co? Koukni. Tak tohle je styl, jak se dívám na Ligu mistrů, nebo respektive ji poslouchám, protože se na to dívat ani nemusím, že nic nevidím, že jo? OK, tak dnešní challenge mám za sebou. Každopádně zrovna to natáčení jsem si musel vybrat den Ligy mistrů. Takže trošku zabolala Liga mistrů, ale já půjdu teďka spát. A ráno se zbudím a hodím nějaký pocity ohledně tohle celého mýho dne. OK, tak challenge máme teda za sebou a musím říct, že to vůbec nebylo příjemné. Ono celý den nevidět, prakticky, že máte jenom černo před očima, je fakt extrémně nepříjemný, je to nekomfortní a až v momentě, kdy si něco takového vyzkoušíte, tak zjistíte, jaký to doopravdy je, takže i když si někdo řekne, jo, je to v pohodě nebo tak, ale doporučuji vám, vyzkoušejte si to, dejte si na hodinu, dvě, si dejte tu věc na spaní, kterou máte přes oči, přesto není skoro nic vidět, nebo respektive není tam vůbec nic vidět, takže klidně to zkuste na hodinu, dvě a pokuste se nějakým způsobem fungovat. A to ještě doma to znáte. Jo, já třeba doma si myslím, že jich byl nějak tak schopný přibližně fungovat, ale venku je to úplně unreal a i tohle video mě zase jednou přesvědčil o tom, že bychom si měli vážit možná nějakých věcí, které bereme jako samozřejmost. A tím nemyslím jenom vás, tím myslím i mě, že prostě některé věci nejsou úplně samozřejmost a může se to změnit. Pravděpodobně bych rád udělal i nějaký podobný video, neříkám, že na zrak, to už je zbytečný, to už jsem tady jednou udělal, ale klidně na něco jiného bych se pokusil takovýhle video udělat a sám bych vám potom předal svoje pocity, jak to ty lidi můžou vnímat, i když samozřejmě pro ně je to úplně něco jiného. Jedna věc je 24 hodin, druhá věc je celý život, je to úplně něco jiného, takže buďte ohleduplní k těmhle lidem, to je jenom takovej můj vzkaz pro vás. Budu rád, když mě budete odebírat tady na YouTube a zároveň, když mě hodíte follow i na Instagramu, určitě zlobit nebudu. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se zase příští neděli v 10. Zatím, ahoj, ahoj.